Krásné sobotní ráno, vážení přátelé, vážení chcimíři, všichni dobří rodáci, mý drazí Slované. Moc vás všechny vítám v tuto nekřesťanskou hodinu u vašich oblíbených ranních komentovaných zpráv a ještě více věřím, že ještě spíte a podíváte se později. Ti z vás, co jedete do práce, tak ať jste brzy doma, užijete si alespoň část konečně zase teplého víkendu. Přátelé, jdeme na to. Jak je tohle možné? Novinář popsal přímo ze Lvova zklamání Ukrajinců ze západu. Jak to, že nepomohou tak, jako pomáhají Izraeli? To je vidět absolutní neznalost historie a důležitost Izraele a Ukrajiny. To se absolutně nedá srovnávat pro Spojené státy americké, když už se konečně vydobili po odchodu Francie z Izraele po roce 1967 a 1973 svoji moc, tak už ji nepustili. To je opravdu jako úsměvné. A ještě tady je taky popis, že tam byl i Dominik Hašek. Byli předávat sanitky do první linie. Tak to je chvályhodné. Každopádně myslím si, že by měli sundat růžové brýle a pochopit, že jsou pouhou loutkou, prostředníkem k tomu, aby se Spojené státy americké dostaly na východ do Ruska, dostaly se k těm cenným zdrojům, o které tady jde, vždycky šlo až na prvním místě. Spojené státy americké a Čína musí být partnery, nikoli v soupeři, řekl Xi Jinping na setkání s Blinkenem. Ministr zahraničí Spojených států amerických navštívil Čínu a probírali samozřejmě mimo jiné Ukrajinu. Údajně měl Blinken říci, že kdyby Čína nepomáhala tolik Rusku, tak by to Rusko nemělo na Ukrajině tak snadné. Toť otázka, napište mi na to, přátelé, váš názor. Já se spíše domnívám, že Spojené státy americké potřebují Čínu. Čína potřebuje Rusko a Spojené státy americké, protože to umí výborně hrát na všechny strany, viz pronájem těch tankerů, demokratické razítko a tak dále. A Čína bude hrát čím dál tím větší roli. Je zajímavé, že si takto navzájem pochlebují ve chvíli, kdy ve veřejném prostoru jsou informace o tom, že Spojené státy americké chtějí zaútočit na Čínu v roce 2025 a prý to bude nevyhnutelné. Německý poslanec za AfD Bystroň přiznal, že dostával od Rusů balíčky. Peníze ale popřel. Já si pořád říkám, proč by ten Bystroň si bral 20 000 euro od Voice of Europe, když jeho plat je vysoký, jeho podnikatelské aktivity, to samé v bledě modrém, nemá žádnou nouzi, tak proč by tohle to dělal? Proč by se likvidoval, zvláště před důležitými volbami do Evropského parlamentu, kdy je na druhé pozici hned za lídrem a je téměř jisté, že se dostane do Evropského parlamentu? Jaký by na tom měl zájem? Jak by mu to pomohlo? To, ať mi někdo vysvětlí. Proto tomu nevěřím. Jednoduchá věc. Kvůli situaci v Gaze studenti blokují Pařížskou univerzitu Science, no, takže samozřejmě vědění, věda, tak. No, řekněme si to otevřeně. Ty univerzity už dávno nejsou to, co byly. Tam je levičáctví a progresivismus úplně na prvním místě. Nebinarita a 74 pohlaví, to víme, to není nic zvláštního. Ale tady poprvé s těmi studenty souhlasím. Já osobně říkám, to, co se děje v pásmu Gazy, je čistá genocída a dvojí metr ze strany západu, jak k tomu přistupují. Jak Spojené státy americké, tak Velká Británie a Francii nevyjímaje. Všimněte si, že to jde řetězově, je to něco podobného jako třeba MeToo a Black Lives Matter a podobně. Tohle to má stejný vývoj. Já osobně si nemyslím, že by to přerostlo v něco ještě většího, ale to, že budou násilnosti, to je naprosto jasné, ale na to, že jsou ve Francii zvyklí, teď je tam chtěli. Teď měli kolonie, državy, zbavili se jich,
60. 70. letech pod nátlakem i toho zbytku. Teď přišli o Afriku, to můžu vlastně rovnou na to navázat. Z Afriky se stahují nejenom Francouzi, ale i Američané a Afriku přebírá Ruská federace a Čína. S tím teda, že teď chtěli hodit na Wagnerovce genocidu, to se nepovedlo, protože se to absolutně neprokázalo v Burkina Faso. A takhle je to se vším tady s těmi informacemi. České muničky bojují o vzácný střelný prach mezi sebou i proti evropské a americké konkurenci. Ano, poptávka po střelném prachu je obrovská. Kdo z vás třeba máte perkusní zbraně a rádi chodíte na střelnice, tak víte, kolik dneska stojí střelný prach a jak velký problém je ho sehnat. To se vůbec nebavím o nějaké specifikaci, bavím se o tom úplně obyčejném prachu. Tak ta cena je naprosto enormní, úplně mimo realitu za kilogram. A navíc, jak znova říkám, je problém je sehnat. Je to jako se zápalkami, s dalšími důležitými věcmi, které člověk potřebuje, pokud se věnuje sportovní střelbě a tak dále. Tohle je pochopitelné. Válka na Blízkém východě, na Ukrajině, spotřebovávání do výrobu granátů a tak dále. Ty se bez střelného prachu neobejdou. Zatím to nikdo nebyl schopen nahradit něčím lepším. Je to docela zajímavé, když si vezmeme, že střelný prach je tady s námi, když budu hodně při zemi, tak 3000 let. Je to z Číny samozřejmě a přijde mi to takové jako archaické, že tady se vymýšlí, jak se teleportovat a nejsou schopni nahradit střelný prach. No ale je to tak. Najednou to jde, to je zase radosti. Spojené státy americké Ukrajině přes ten zákaz, který si dali, jo, ten vnitřní, tak dodají dalekonosné rakety ATACMS. No tak to je krásný. To mám radost a už jsem se bál, že jim je nedají. Mě by zajímalo, kolikrát o tom ještě budou psát, protože konkrétně tyto rakety byly dodány ještě předtím, než to vůbec prošlo tím schvalovacím procesem a poté, co došlo ke schválení v kongresu a podepsání prezidentem, tak to bylo naprosto jasné. Ta první část té pomoci už tam byla předtím. Teďkon tam šla zhruba 1 miliarda další pomoci a nejvíce z toho těží samozřejmě zbrojovky ve Spojených státech amerických. Nejsme tak naivní, abychom si mysleli, že to bude všechno v penězích. Je to také dobře, protože by se to stejně rozkradlo. České domácnosti loni platily za elektřinu nejvíce v Evropské unii. Přestože Česká republika vyvezla takřka nejvíce elektřiny z celé Evropské unie. O tom se tu bavíme také každý den, přátelé. A mě to pořád nikdo nebyl schopný vysvětlit, jak je tohleto možné. Tohleto je totiž nevysvětlitelné. Ve chvíli, kdy ještě pořád a pár let to bude, jsme čistými vývozci elektrické energie jako jedni z mála v Evropské unii, tak proč to tak je? Ve chvíli, kdybychom se měli zbavit jádra, tak tady pomrzneme, nic se tady nevyrábí a po nás potopa, protože není prostě možné takto existovat. Vidíme, jak obrovské potíže to činí Německu a jaká hloupost byla zbavovat se jádra. Ale jak říkám, přátelé, to tu jak mlýnek opakuje každý den, ale ono to je pořád aktuální. Já dám teď jiný příměr. Určitě vám teď všem chodí složenky nebo dodatové schránky, ty nové výměry na daň z nemovitosti. To je prostě nechutný. Ty tonásobky, procent, o kolik to zdražili. Já se těším na tu dobu, až ta generace Z bude muset toto platit, tak jim třeba některé ty věci dojdou. A to fandění nadměrné téhleté pěti demolici přestane. Převáží zbraně mezi Ruskem a KLDR. Loď, na kterou Spojené státy americké uvalily sankce, kotví v čínském přístavu. Tak před chvíli jsem o tom hovořil, teď tady k tomu mám článek takový moc hezký a znova jsme u demokratického razítka, znova jsme u toho, že Spojené státy americké budou nadále brát palivo jaderné například v Ruské federaci. No ale my prý ne,
tak nám to budou Američané přeprodávat s demokratickým razítkem, alespoň s dvoj-trojnásobnou přirážkou, u LNG to byl pětinásobek a takhle bychom se mohli bavit dál a dál. Prý se příští rok zbavíme ruské ropy, to jsem tady určitě také říkal, to mě rozesmálo, takže to bude ruská ropa ze Spojených států amerických, anebo to bude ropa z Venezuely, tam se není v podstatě o čem bavit. Ruské armádě se podařilo prolomit ukrajinskou obranu u obce Avdejivka, no tak to už se podařilo více než před týdnem, teď to mainstream přiznává, já už jsem tady o tom hovořil. Alespoň zpočátku jim přitom Ukrajinci kladli jen minimální odpor. Zdá se totiž, že část fronty prostě zapomněli obsadit. Ukrajinské velení přiznává, že je situace v oblasti velice obtížná. No, to je krásný. A nejvíc pomůžou Poláci, přátelé, protože ty budou Kyjevu údajně vracet muže v braném věku, řekl to polský ministr, protože se prý velice těžce vysvětluje obyvatelům Polska, proč mají sypat další peníze a vojenskou pomoc na Ukrajinu, když je tady spousty mladých vysmátých mužů na diskotékách a tak dále. Jo, přátelé, bude se přitvrzovat. Já každopádně bych vám chtěl popřát, abyste měli krásný den, úspěšný den, přátelé, odpočiňte si a brzy zase na viděnou.